se snažíme odstranit hlavně nánosy prachu, který tady za ten rok se usadil a je ho teda opravdu hodně. Nečekali jsme to, že to bude také rychlý, ale bylo to hlavně z důvodu toho, že než se to podařilo přiklopit před rokem, tak jsem napadl hodně prachu. Doufám, že se nám to podaří vyčistit, přiklopit a rok bude klidný opět. Každý pohyb na schodech tady víří šílený prach, takže jsme rádi, že tady nám vyšli vstříc a věž uzavřeli. Máme strach, aby se to nepoškrábali při čištění. Samozřejmě ostrý rohy na jednotlivých patrech se dají jednoduše vysavačem urazit, takže musíme být hodně opatrní. Potřebujeme zabezpečit, aby tady bylo úplně bezprašné prostředí, aby když se ten model vyčistí, aby se mohl okamžitě zaklopit a aby nedošlo k tomu, že se zapráší a aby nám vydržel dlouho čistý a aby se ta práce nemusela opakovat. Na střeše toho modelu tam právě byly nečistoty a nebylo to úplně hezké, tak jsme právě chtěli na sezónu se připravit a pro návštěvníky tu věž vyčistit, tak aby to bylo co nejhezčí.